Tak, měli bychom být živě. Já vás vítám u dnešního živého vysílání, které bude na téma, jak přestat být závislý na vnějším ocenění. Než se začnu zabývat tématem, o které si velmi často píšete a které považuji dneska za poměrně důležité, protože je doba vnějšího ocenění. Je doba, kdy sledujeme pochvaly, je doba, kdy sledujeme povýšení v práci, je doba, kdy sledujeme počty lajků, které přibývají pod našimi příspěvky a tak dále a tak dále. A spousta z nás si s tím neví rady. To znamená, spousta z vás, pokud teď jste v nějaké fázi, kdy je pro vás vnější ocenění důležité, můžete v tomto tématu tápat. A právě proto je tady dnešní vysílání a budeme se o tomto tématu společně bavit. Takže já vás ještě jednou vítám u dnešního tak úplně neplánovaného živého vysílání. Pevně věřím, že vy, kteří se připojit nemůžete, protože jste zrovna v práci nebo na ulici nebo ve frontě nebo někde v terénu, si pustíte záznam, který tady na stránce Detoxikuj život samozřejmě zůstane. A já budu moc ráda, když mi teď hned na začátku, ještě než o tématu začnu hovořit, než přejdu přes takový ten úvod novinek v Detoxikuj život, napíšete do komentáře, na jakém ocenění jste závislí právě vy. To znamená, co je důležité, aby vám lidi říkali, nebo jestli je důležité, aby si něco, a tedy co, o vás mysleli. Tak, než začnu, tak bych ještě řekla takové tři informace, které se týkají nyní aktuálního běhu Detoxikuj život. A pak už bez zdržování přejdeme teda k avizovanému tématu. 2.3., to znamená 2. března, to je tento týden, mám přednášku s Járou Duškem v Turnově v divadle. Poslední informace byla, že je zcela vyprodáno, ale prý se snad možná uvolnili 2 lístky. Pokud někdo byste ještě chtěl na toto představení, nebo ne představení, ale na tuto přednášku a zároveň besedu, kterou povedeme s vámi tak, jak jsme zvyklí, to znamená, jak to poplyne, jak budete pokládat dotazy, tak mi napište tady do komentáře a já vám tam dám telefonní kontakt na organizátorku a třeba ještě šance, že se tam nějakým způsobem dostanete. Protože jste mě zavalili dotazy, jestli bude záznam, ale my záznam z přednášek opravdu neděláme, ani dělat nebudeme, protože se nám to nezdá fér vůči lidem, kteří si zkrátka zaplatí vstupenku a na to představení dojdou. Takže to je první věc. Druhá věc, na kterou se ptáte, je vědomý kemp Detoxikuj život, který letos bude 20. až 22. října. Hlavním hostem bude profesor Honza Rak, to znamená, budeme besedovat, workshopovat, budeme mít přednášku, bude to opravdu nabitý dvoudenní program. Takže pokud vás to zajímá, tak k záznamu tohoto videa vám dám večer link, kde můžete do vědomého kempu vstoupit. Rovnou avizuji, protože se na to také často ptáte, že bude pouze a jenom 30 míst. Není větší kapacita ubytovacího zařízení, ale ani sálu a ani naše časová, abychom mohli s vámi udělat tu vědomou hlubokou práci, kterou zamýšlíme. Takže bude pouze 30 míst a bude opravdu jeden jediný termín v tomto roce. Další kemp plánuju až zase v roce 2024, protože časové možnosti všech z nás, i když to nechceme, jsou omezené. A třetí informace, o které bych chtěla mluvit, je, že vám děkuju za všechny názvy knížky, o které jsem vás prosila. Zúčastňovali jste se na Facebooku, zúčastňovali jste se na Instagramu. No nakonec, když byl měsíc ve své vlastně největší síle, tak mi přišel v noci název, který jsem na knížku použila a který zkrátka zní Maják v srdci. Takže knížka, která vychází na podzim a kterou si v předprodeji můžete koupit už tento pátek na mém webu, se jmenuje Maják v srdci. Takže snad se vám ten název bude líbit, snad vám mnohé napoví
a pevně věřím, že to bude knížka, ke které se budete rádi vracet a budete z ní moc čerpat každý jeden den vašeho života, pokud se zrovna nebudete cítit dobře a pokud budete vnímat, že potřebujete zkrátka podporu. Takže to jsou takové novinky. Na závěr vám řeknu ještě jeden velmi, velmi, velmi laskavý příběh, který se týká kmotrovství knížky Luna z Luna. Ale teď už se vydáme směrem k vysílání, pro které tady dneska hlavně jsem, pro které tu primárně sedím a které bych s vámi ráda sdílela. Pojďme si společně teď, tak jak jste, tak jak mě slyšíte, položit pár otázek. Položte si pár otázek. Ta první z nich zní, co cítíte, když vám někdo řekne, že na něco nemáte, že na něco nestačíte, že zkrátka na něco nedosáhnete. Co cítíte? Co cítíte, když vám někdo řekne, že už vás nemá rád, že už vás nemiluje? Co cítíte, když vám někdo řekne, že je úplně jedno, jak se cítíte, že máte přestat fňukat a držet krok, jinak s vámi třeba ve vztahu nebo v kamarádství dál nebude? Co cítíte, když vám někdo, s kým se nějakou dobu stýkáte, řekne, že vás začal mít hodně rád, že vás miluje? A co cítíte, když přijdete do nějaké skupiny lidí a vnímáte, že se vám vysmívají? Nebo že vámi opovrhují? Nebo že si myslí, že v tom kolektivu nejste moc platní? Já vám tyto otázky hned na úvod tohoto vysílání pokládám proto, abyste vnímali emoci každé té jedné položené otázky. A abychom mohli ten úvod zkrátit na minimum, protože my jsme velmi, velmi, velmi nadměrně závislí na vnějším ocenění. Jsme závislí na tom, co si o nás lidi myslí, jsme závislí na tom, co o nás říkají, zajímá nás, jak o nás smýšlejí, jak se na nás dívají a zkrátka to hlídáme a vyvolává to v nás nějaké emoce. V první řadě, abychom si to mohli trochu rozklíčovat, je nutný pochopit, že za to můžou dvě věci. Ta první věc je vaše dětství. To znamená pochopení toho, že dnešní výchova lidí, dnešní systémová výchova a vedení lidí je o tom útočit na jejich emoce a pocity skrze neprospěšné emoce a pocity. Už na děti rodiče působí tímto způsobem. Pokud neuděláš XY, nedostaneš odměnu. Pokud neuděláš XY, tak jsi zlobivý kluk nebo zlobivá holka. A pokračují v tom učitelé a pokračují v tom lidi, kterým my jako děti věříme, které vnímáme jako autoritu. To znamená, velmi často slýcháme ve škole, že bychom se měli zlepšit, abychom za něco stáli. Že pokud nebudeme mít aspoň dvojku, tak stojíme za nic a můžeme na tu školu konkrétní, která by nás třeba zajímala, zapomenout. A tak dále, a tak dále. Víte, a těch jednotlivých věd, kdy nám ti lidé, byť nevědomně, podrývají to naše já a vlastně nám úplně likvidují tu naší sebehodnotu, která nám potom velmi, velmi, velmi chybí. To dělají sice nevědomně, ale dělají to v rámci určité právě systémové výchovy neboli systémového procesu, který z nás má udělat poslušné loutky, které nějakým způsobem neuvažují a hlavně neuspokojují primárně svoje potřeby. Víte, kdyby každý primárně uspokojoval svoje potřeby, tak by mohlo z jejich pohledu dojít k tomu, že by nikdo nechtěl uspokojovat potřeby, které oni staví na ten piedestal. A toto mohlo vzniknout někdy v hluboké minulosti, protože tam, když člověk nebyl součástí určitého uskupení, například v pravěku nebo ještě dál, tak zemřel. To znamená, člověk musel být v té tlupě nějakým způsobem platný. Pokud nebyl platný,
tak sám málo kdy obstál, protože potřeboval, aby ti ostatní ho chránili, potřeboval určitou formu spolupráce, aby mohl přežít. Možná i tam byly světlé výjimky, tak daleko nedohlédneme, ale každopádně ti lidé nějakým způsobem spolupracovali a na bázi této spolupráce nacházeli právě ty vzorce, že se lidé začali hodnotit a začalo se hodnotit, kdo jak je vlastně přínosný v té určité komunitě. A toto se postupem času velmi rozvíjelo, toto se postupem času zkrátka utvrzovalo jako takové určité gro, ale bohužel už to přesáhlo hranici, kdy my lidé neprimárně vlastně se snažíme uspokojovat široké okolí a veškeré touhy a chutě těch ostatních, aniž bychom se dívali sami na sebe. A potom, když to děláme a ti lidé se k nám nechovají tak, jak my jsme si mysleli, že bychom si za to zasloužili, tak jsme zklamaní, frustrovaní, nešťastní a nevíme, co se sebou. A ono je to logický. Protože pokud vám někdo od malička tvrdí, že pokud dosáhnete toho a toho, tak vás bude mít rád, nebo pokud uděláte to a to, tak budete prostě lepší, budete kvalitnější člověk, budete oblíbenější, budou vás mít lidi raději, tak vy se dostanete do kolotoče, kdy vlastně se snažíte opravdu rychleji a kvalitněji a mnohem precizněji dělat všechno pro to, aby ti lidé se k vám chovali tak, jak je vám sdělováno. Jo? To znamená, pokud já například si řeknu, že udělám v domácnosti to, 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 tak partner se mnou bude spokojenější. Pokud já ve škole se budu opravdu drtit a učit to, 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 i když mě to nebaví, to nikoho nezajímá, tak učitel mě bude mít raději než někoho, kdo zkrátka stojí před tabulí a nezná odpověď. A tak to lze pokračovat do nekonečna. A možná je na čase se zastavit. Možná je na čase se zastavit a položit si otázku, jestli toto je opravdu to, co chcete žít. Jestli toto je opravdu to, co vás činí šťastnými. Protože jakmile se stane, že to okolí vám vlastně nebude poskytovat ty emoce, ty milé emoce, které čekáte od toho, že vy naplňujete ty jeho tužby, tak budete stát, budete nešťastní, frustrovaní, nebudete se mít rádi a ještě budete mít pocit nespravedlnosti, že jste vynakládali energii vlastně na něco nebo pro někoho, kdo to nedovede ocenit. Dostanete se do takového toho kolotoče, kdy vy nabízíte svou energii a svoje bytostné já za to, že vás někdo ocení. A máte pocit, že on je povinen vás ocenit a vy jste povinni to dělat. A já bych tady ráda vznesla otázku, jestli opravdu a skutečně to je tak, jak si myslíte, jenom proto, že ten vzorec ve vás zkrátka je nahrán nebo je do této doby posilován. Jestli si opravdu skutečně myslíte, že vy tady jako bytosti jste proto, abyste se někomu zalíbili. Aby vy jste čekali na to, jestli se budete někomu líbit, třeba fyzicky. Jestli vy musíte dělat maximum pro to, abyste obstáli v něčích očích fyzicky. Nebo jestli musíte dělat maximum pro to, abyste se naučili něco, co vlastně nechcete umět ani to dělat. Jenom proto, abyste obstáli před vlastními rodiči, učiteli nebo dalšími lidmi, kteří s vámi mají nějaké plány. A já vždycky říkám, zastavte se a podívejte se do zrcadla. A položte si otázku, jestli se máte dostatečně rádi na to, abyste s tím dokázali přestat. Víte, v dnešní době jsou dva typy lidí. A pokud pochopíte, že opravdu takhle to je, tak se vám bude poměrně snadno z tohoto kolotoče vyskakovat. Máte lidi, kteří smýšlejí prospěšně a nějakým způsobem na sobě pracují. Ti vědí, že nemůžou někoho porovnávat ani soudit. A tito lidé, ať už uděláte ve vašem životě cokoliv,
Vzpomeňte si na chvíli, že se vám něco nepovedlo, nebo že máte pocit, že to byla chvíle, kdy jste všechno pokazili, tak tito lidé vám vždycky dokázali dát slovo podpory, jo? Podat vám pomocnou ruku a říct, hele, třeba pokazila jsi to, nebo pokazil jsi to, ale půjdeš dál, napravíš to, je to zkušenost. A pak máte lidi, a těch je teda poměrně dost, kteří ať vy uděláte cokoliv, ať se vám povede cokoliv, tak si vždycky najdou to, co jste ještě nezvládli, nestihli, anebo se vám to nepovedlo. A ve chvíli, kdy toto pochopíte, tak dojdete k pochopení toho, že těmto lidem se nezavděčíte nikdy, protože to jejich neocenění směrem k vám není o vás, ale o nich. Nám se to velmi, velmi složitě přijímá, ale představte si člověka, který má potřebu vám neustále říkat, že něco nedokážete, že na něco nemáte, že zkrátka jste na to staří, že jste na to mladí, nebo že na to nemůžete nějakým způsobem dosáhnout, ať budete dělat cokoliv. A položte si otázku, opravdu si myslíte, že takový člověk je sám se sebou spokojený? Že takový člověk, který vás umí jenom kritizovat a hledat vaše chyby, je sám se sebou v pohodě, že se má rád? A nebo je to člověk, který řeší uvnitř svoje frustrace, bolesti a zkrátka vlastně neví, co sám se sebou. Takže není schopen podpořit ani nikoho jiného, protože sám je v bodě, kdy si není jistý. A jeho jediná cesta, kterou třeba umí, je, že bude manipulovat s někým, kdo je nejistý taky. Že bude nad ním dominovat, že bude mít pocit, že někoho ovládá. A trošku mu to přinese uspokojení, ale jenom na chvíli. A potom to začne znova a znova a znova. Víte, dnešní doba nám velí, že musíme víc vlastnit, víc mít, víc dělat, víc umět. Zkrátka se víc a víc pořád snažit. A za ničem se pinožit. A je vlastně úplně jedno, jestli vás to přivádí do stresových záležitostí, jestli vás to nějakým způsobem ničí, jestli to ve vás probouzí úzkost. Je to jedno. Ta doba pořád klade větší a větší a větší nároky a očekává, že vy víc a víc a víc se budete snažit a budete cítit pochybnosti uvnitř svého srdce, pokud se vám to nedaří tak, jak ta doba nebo to okolí, vaše rodina, vaši přátelé, vaši známí, na vás ty nároky kladou. A potom se právě dostáváme do toho procesu, který je pro naší duši hluboce, ale hluboce destruktivní. Protože vy, i když to naplníte, i když doděláte střední školu, doděláte vysokou školu, koupíte auto, koupíte byt, koupíte dům, i když se naučíte anglicky a pak francouzsky a španělsky, tak lidé, kteří mají problém tady v sobě a zkrátka sami se nemají rádi, s tím nebudou spokojeni. Oni vám neřeknou, ty ses krásně naučila angličtinu. Oni vám řeknou, neumíš španělsky. Oni vám neřeknou v té rodině, teda ty ses opravdu někam vypracovala, dosáhla si vysokoškolského vzdělání. Oni vám řeknou, tak si udělej ještě postgraduál. Oni vás nepochválí za to, že jste si ušetřili na byt a že ho máte hezký a že se tam cítíte dobře. Oni vám řeknou, hele, ale nic moc, nemá balkón nebo nemá terasu nebo mohl být v lepší čtvrti, musíš se víc snažit. A tito lidé jsou hojně rozšíření a není třeba se na ně dívat z vrchu anebo skrz prsty. Je třeba pochopit. Je třeba pochopit, že to jsou nespokojení, nešťastní lidé, kteří na té svojí cestě toho vědomého života zkrátka ještě nestojí. A nebo stojí, ale stojí na křižovatce a tápou, nevědí, kudy se vydat, protože to jejich osobní neštěstí, to zklamání sama ze sebe, takový to nepřijetí sama sebe je tak silný, že oni nedovedou nikoho podpořit, ani ho nedovedou poposunout dál, ani ho nedovedou inspirovat. Zkrátka ho chtějí jenom zastavit, otrávit, anebo chtějí, aby zůstal tam, kde je a neskoušel nic nového. A tak je dobrý použít takové dvě věci nebo dvě metody.
Ta první, to je metoda síta, kdy si dejte na papír lidi, s kterými se stýkáte. Ať už ty, s kterými se stýkat chcete, to znamená kamarádi, členové rodiny, partner, partnerka a tak dále, ale i ti, s kterými třeba se stýkat nechcete, ale zatím musíte. Jo, to znamená třeba kolegyně v práci, nebo soused, který ho potkáváte denně na chodbě a tak dále a tak dále. A zkuste si vybavit u každého jednoho člověka, jestli vám do života vnáší prospěšnost anebo negativní emoce, nervozitu, pocit nedostatečnosti. Zkuste si položit tu otázku. U těch nejbližších položte si otázku, když vám něco bylo, když vás něco trápilo, jak se k tomu postavili, podpořili vás, měli pro vás vždycky slovo, které poukazovalo na to, co se vám povedlo, anebo velice rádi zveličovali a neustále ukazovali na to, co se vám nepovedlo. A udělejte toto síto u každé jedné osoby a pak se naučte jednu věc. Pokud ty lidi nemůžete teď hned odpojit z vašeho života, tak se na jejich slova a rady začněte dívat jakoby přes mlhu. Když něco říkají, tak si představte mlhu, opravdu hustou mlhu, a představte si toho člověka, že stojí na jejím druhém konci. To znamená, že vidíte jeho obrys, ale tak nějak vůbec jeho energie přes tu mlhu, i když chce, k vám nemůže dorazit. A naopak lidi, kteří vás dokáží podpořit, a pokud něco poděláte, lidově řečeno, tak dovedou říct, jo, tak jsi to podělal, dobře, ale tyhle tři věci se ti povedly, a máš zároveň zkušenost a jdeš v tom životě dál, no a co, tak se neohlížej a udělej další krok, který vede k tomu, aby si něco zase udělal, co ti udělá radost. Ty si hýčkejte. Víte, někdy se děje to, že příliš pozornosti věnujeme lidem, kteří opravdu nám do života vnáší právě tu nervozitu a ten stresující pocit, protože máme pocit, a to právě spouští ten náš vzoreček, o kterém jsem mluvila na začátku, že když o nás někdo pochybuje, nebo když nám někdo nevěří, nebo když někdo se nám směje, že má jakoby pravdu, že to je objektivní názor. Prosím vás, povzneste se nad to. Podívejte se na toho člověka z výšky, ještě z větší výšky a z úplně velké výšky, jako kdybyste letěli v letadle. Opravdu vám přijde v tom mumraji těch lidí názor toho člověka objektivní a důležitý? Když pochopíte, že každý člověk říká to, co vlastně si myslí sám o sobě, to, co jemu chybí, to, co on bytostně postrádá, nebo to, co on bytostně neumí, tak máte vyhráno. Pak se můžete soustředit sami na sebe. Pak můžete se umět ocenit, a to takovým způsobem, že když vám pak někdo řekne, že už vás nemá rád, tak mu můžete říct, respektuju tvoje rozhodnutí, tak se najde někdo, kdo mě bude mít rád dvakrát tolik. A ne, že se zhroutíte a jíte léky a koukáte na televizi a kynete a přestanete se učit a přestanete toužit vůbec potom žít. Vybavte si tyhle situace, vybavte si, kdy odsouzení a volba jednoho člověka vám skoro zničila život. A pochopte, že to je o vás, že to není o tom člověku. Každý z nás má možnost volby a každý z nás se může rozhodnout, jestli bude sám sebe posilovat a tím pádem posilovat i každého ve svém okolí, anebo jestli bude dělat pravý opak, jestli bude živit ten svůj mindrák, tu svoji frustraci a bude dominovat radostně, i když uvnitř bolestně nad tím, že někoho urazí, poníží, uštěká, že se někdo kvůli němu rozbrečí. Víte, to nikam nevede, to není cesta. Já znám spoustu mladých lidí, kteří jsou přilepení na sociálních sítích a nedělají to, že by tam něco vytvářeli nebo že by konzumovali nějaký prospěšný obsah, ale sledují počet lajků. Sledují počet lajků pod jejich příspěvkem a opravdu seriózně podle toho určují její hodnotu. Řeknou si, že pokud pod jejich fotografií není 100 lajků, je jich tam třeba 5,
tak vypadají hrozně, stojí za nic, nikoho nezajímají a tak dále. A to je extrémně bolestný a destruktivní, kam nás vlastně se ta společnost snaží nacpat, nasměrovat. Víte, i vy, pokud se teď díváte a děláte to, co kdybyste se zkusili na to vykašlat? Co kdybyste pochopili, že ať už tomu dáváte jakoukoliv důležitost, tak je to jenom vaše přesvědčení, které můžete změnit, protože ono to žádnou důležitost nemá. Ono nemá žádnou důležitost, jestli váš příspěvek nebo vaší fotku vidí 10 lidí a dá 10 lajků, nebo 1000 lidí a dá 1000 lajků. Víte, tam je nebezpečí obou těch hranic. Je tam stejný nebezpečí toho, že někdo je smutný, frustrovaný a zklamaný, že se to někomu nelíbí a je závislý na tom vnějším ocenění. A je úplně stejný, pokud někdo lpí na tom, že tam těch lajků má 2 nebo 3 tisíce a teďko jako jede na té vlně radosti, že se to někomu líbí. To je úplně stejný. Pokud potřebujete pro váš prospěšný emoční stav, aby to někdo zhodnotil, aby vás někdo utvrdil v tom, že jste teda úplně špatný a katastrofální, anebo výborný, a vy jste se pak jako na chvíli uklidnili, než tam dáte něco novýho, to je to, co nikam nevede. To je ta neprospěšná cesta. Přestaňte se na pár dní nebo týdnů dívat směrem ven. Vykašlete se na to, co lidé říkají, vykašlete se na to, co si myslí. Vykašlete se na to, jak vás pojmenovávají nebo jak vás hodnotí. A buďte jiní. Přestaňte chtít být ty oběti, to znamená ti závislí jedinci, kteří vysvětlují, že to tak není, že jste lepší, že se vám něco povedlo a ten druhý vám říká, ne, stojí za prd, podívej se na tohodle, tomu se to povedlo. Prosím vás, vykašlete se na to a položte si otázku s rukou na své hrudi. Položte si otázku, co si o sobě myslíte vy? Řekněte mi, co se vám povedlo za poslední týden, co se vám opravdu povedlo? Nezapadalo to náhodou prachem pod tím, co si říkáte, co všechno jste nestihli nebo co se vám nepovedlo? Položte si otázku, kolik lidí vás má rádo, kdo vám to říká od srdce, že vás má opravdu rád. Položte si otázku, kolika lidem to říkáte vy. Položte si otázku, jak často vnímáte, že jste dosáhli nějakého svého dílčího cíle a ten může být pro někoho takhle malinký a pro vás takhle obrovský. Je to jako, když byste chtěli posuzovat dvě děti, kdy jedno z nich má veškeré podmínky k tomu, aby se vzdělávalo a druhé z nich je třeba v rodině, kde na sebe denně rodiče křičí v garzonce s dalšími 4 dětmi. Myslíte si opravdu, že ty děti mají úplně stejné podmínky k tomu, aby se připravili do školy? Že mají stejné podmínky k tomu, aby byli v klidu? Aby nemuseli být vycukaní? Aby byli fyzicky v pořádku? Aby byli psychicky v pořádku? Na to nikdo nekouká. Přijdou do školy, každý z úplně jiného prostředí a chce se po nich to samý. Ukaž úkol bez chyby. A nikdo se neptá, jestli tam je ten kluk nebo holka v pokojíčku, sám v klidu, hraje mu relaxační hudba, dělá si úkol, maminka mu pomůže, anebo jestli tam je zkrátka v místnosti, kde tatínek kouří a pije pivo a maminka kouří a křičí na tatínka, že pije pivo a do toho tam běhají další 4 děti a pes a třeba nemají moc ani co k večeři, protože ty sociální rozdíly a ty rozdíly v mentalitě lidí, ve vzdělání lidí, v chování lidí, v tom, co si vyberou ve svém životě, jsou obrovský. A z mého pohledu nikdo dneska nebere, že každý ten človíček, který tam má přijít s tím samým, měl úplně jiný podmínky k tomu, aby to dokázal. Takže pro někoho v takové situaci může být obrovskou výzvou jenom otevřít ten sešit, jenom se soustředit a napsat jeden řádek. A pro někoho v tom jeho prospěšném prostředí může být velmi snadný napsat 2 stránky, řádků 20 nebo 30 a
Takhle je to i v životě. Vy se přestaňte posuzovat a porovnávat s jinými lidmi a přestaňte poslouchat, že on už je tam a vy tam nejste a on už umí tohle a vy tam nejste, protože každá jedna bytost je originální, my jsme prostě unikátní a ve chvíli, kdy to pochopíme, tak z toho může pramenit ta vaše síla. Ta síla by nepramenila z toho, že všichni budeme mít na sobě, jako to bývalo jeden čas, bílý cvičky, modrý trenky a budeme dělat všichni stejný kotrmelec. Pro Boha proč? Přemýšlím často teď o tom, jak je velmi jednoduchý lidi do toho dostat. Jak je jednoduchý prostě vyjít školu a jak je jednoduchý klást na ty mladý lidi, ale i na ty starší samozřejmě, nějaké nároky. Nejdřív to jsou nároky, aby tě na školu vzali, potom, abys měl prospěch, abys prošel, abys vystudoval další školu, abys někam nastoupil, aby se našlo super místo za super plat a pak už přece bude všechno perfektní. A co když ne? Co když to je celou dobu o tom, že znásilňujete vlastně tu bytost jako rodiče nebo jako učitelé? Co když je to o tom, že ta bytost stejně v dospělosti, bohužel po 20 ztracených letech přijde na to, že chce dělat úplně něco jiného, v úplně jiném tempu, pardon, a že jí vůbec nezáleží na tom, co se učila do té doby. A stejné to je i v těch vztazích. Proč se snažíme radit někomu, když si postěžuje třeba velmi nejistě, že se ve vztahu necítí sám sebou, proč mu říkáme, hele, musíš něco vydržet, nebo věty typu, přece nechceš být sama, bude ti 30 a už jste spolu 2 roky a chceš dítě, no přece ho teď neopustíš, co když někoho nenajdeš, proč říkáme takovéto věci, proč si to říkají kamarádky, proč to říkají rodiče svým dětem. Proč si nedovedeme položit otázku, co je vlastně důležitější tady na tomto světě, než najít svoje vlastní štěstí? Proč nedovedeme akceptovat plnohodnotně svoje děti? Někdo může být šťastný a vdaný a mít děti a rodinu ve 20 a někdo to nechce nikdy. A někdo to chce ve 40. A někdo k tomu dojde přes 5 karambolů, ale najde si někoho, koho má opravdu rád a on jeho. A někdo radši ze strachu zůstane s někým, s kým vlastně nechce být, protože v tom nejbližším okolí ten tlak je naprosto svírající, kdy máte pocit, že vás nikdo nepodpoří, protože Béďa je přece super a ty by si s ním měla bejt, a nebo Lenka ale nekouří a nepije, tak co by si chtěl ve tvém věku, je ti 32, buď rád, že jí máš. Proč nenasloucháme víc? Proč nechápeme, že pokud opravdu nebudeme tam, kde my se cítíme naplnění a šťastní, tak nebudeme schopni tuto energii dávat dál do celého světa, do našeho okolí. Budeme pořád přinaštvaní, budeme připodělaní a budeme se zkrátka bát udělat jakoukoliv změnu. A čím díl budeme v takovéto práci, která nás nenaplňuje, ve vztahu, který nás nenaplňuje, v přátelství, které nás nenaplňuje, tak tím hůř se nám bude potom se rozhoupávat k té změně. A budeme mít pocit, že když už to přece trvá 10 let, tak to už nemá cenu něco měnit. A pak se děje právě to, že lidé onemocní. Protože psychika, duše a naše tělo, to extrémně souvisí. A pak ti lidé skrz ty stresy, úzkosti, strachy a vlastně popřené svoje touhy onemocní. A pak řeší nemoci a znova jsou v tom koloběhu, kdy si říkají, no tak ještě, že teda ho mám, když jsem nemocná nebo nemocný, a pak se diví, když je ten člověk třeba opustí, protože on na to nemá, pak koukáme. A najednou zjišťujeme někdy přes takovouto krutou zkušenost, že jsme to mohli udělat lépe, že jsme to měli udělat tak, jak nám duše celou tu dobu říkala. A tak to dnešní vysílání je tady proto, abyste pochopili, že vaše děti na vás spolehají. Pokud jste vy těmi dětmi, vám třeba teď náct,
tak to určitě cítíte, že spoleháte na to, že vás rodiče nebo kamarád nebo učitel podpoří. Toto vysílání je tady od toho, aby jsme pochopili, že opravdu nepotřebujeme být nejlepší v něčem, co nás nebaví, jenom proto, aby nás někdo pochválil a my nabyli pocitu, že nás má rád. Pokud vás má někdo opravdu rád, bezpodmínečně rád, tak po vás nebude chtít, abyste něco udělali, aby vás mohl mít rád. Pokud vás člověk miluje, tak vás zkrátka miluje. A tam žádná podmínka není. Miluje vás tak, jak jste teď. Nepotřebujete být lepší ve škole, uklidit si lépe dětský pokoj. Vy dospěláci opravdu nepotřebujete být štíhlejší, nebo být sportovněji založený, nebo začít jezdit na kole, nebo umět líp angličtinu, aby vás někdo lépe ocenil. V práci, doma, v rodině, je to jedno. A ve chvíli, kdy si to připustíte a dovolíte, tak se možná ve vašem životě začnou dít změny. Ale ty změny povedou k tomu, že do vašeho života budou vstupovat lidé, kteří to mají podobně, a ti lidé, kteří to neustojí, zkrátka zmizí. A někdy je to největší požehnání, kterého se vám může dostat. A z mého pohledu je to opravdu chvíle, kdy začíná vaše osobní svoboda. Kdy pochopíte, že tady nejste jako naplňovač nebo naplňovačka něčích neustálých prostě úkolů, aby vás ten člověk měl více rád. Pokud to tak vnímáte u kohokoliv, tak se na to vykašlete. Hold, zvnějšku nepřijde to, o co usilujete, ono by to stejně na dlouho nepřišlo. Ale začne to proudit zevnitř. Protože ve chvíli, kdy tomu řeknete dost, tak dáte šanci svému já, svému bytostnému já a své duši k tomu, aby vám ukázala, kolik lásky můžete mít sami k sobě. A někde tady u toho rozhodnutí začíná vaše sebeláska, která pokud vás povede vaším životem, tak opravdu nemá nic společného se sobeckostí, jak se potom ti frustrovaní jedinci vám snaží říct. Ale má společného s tím, že si sebe vážíte, že znáte svou hodnotu a že odmítáte trávit čas s lidmi, kteří ji nevidí a kteří ji nechtějí uznat, jako kdybyste byli méně cenným druhem nebo bytostí. A já vám přeju na této cestě, abyste vytrvali. Přeju vám trpělivost k tomuto dokázat, protože ve chvíli, kdy to dokážete, tak se váš život opravdu změní. A já pevně věřím, že mi napíšete do komentáře, jak na tom jste a jestli se pokusíte ve vašem životě metodu síta a mlhy začít aplikovat. Já bych vám chtěla popřát na této cestě hodně síly a věřím, že tady v projektu Detoxikuj život najdete spoustu inspirace a konkrétních tipů, jak to dělat. A jinak vám dám k záznamu tohoto živého vysílání odkaz, na kterém najdete vysílání, které vlastně toto doplňuje a kde najdete přímo specifické kroky, jak si vlastní sebehodnotu nejen nalézt, ale i udržet. Takže vám přeju krásný den a na závěr bych se s vámi ještě chtěla podělit o naprosto úžasnou zkušenost. Já nevím, jestli tady jsou lidi, kteří sledují můj Instagram, ale pokud takový tady jsou a pokud jste tam zaregistrovali video holčičky, která tam čte z knížky a pak tam říká pro mě osobní vzkaz o mých knížkách, tak mi to napište a když tak se podívejte, pokud máte Instagram, nebo se podívejte u někoho. A musím říct, že po dlouhé době, kdy mi píšete krásný vzkazy, mě něco tak to dostalo, protože něco tak přímýho a něco tak jednoduchého a něco tak zároveň citově naplňujícího od 11-letý holčiny by člověk jen tak nečekal. Takže nějak takhle může vzniknout i kmotrovství a já pevně věřím, že Vaneska
se stane spolukmotrou mojí knížky Luna z Luna 3. Takže mějte krásný den, přeju vám ho všem. Myslete na to, že opravdu svou hodnotu určujete pouze vy a ne ti, kterým jste to prozatím dovolovali. A držím vám palce, ať se vám daří. Mějte se krásně.